tím vás získali, bude odehrávat a vede. Takže přeji příjemnou zábavu a tady skupina Švanci. Dámy a pánové, vaše císařské a královské a poštolské veličenstvo, milí Pražané, je mi velikou ctí uvítat vás zde. Jedná císařem Leopoldem jako pluk lehkého jezdectva a stal se později plukem hulánským. Vysvětlíme si, co to jsou huláni, jak se liší od jiného druhu jezdectva. Často pobýval v Čechách, měl posádku v Pardubicích, ve Veselí nad Moravou. Pražané ho však bohužel příliš v lásce nemají, protože prostě uská. Stejné barvy, zvaný Pelzkulán. Huláni už nejsou od roku 1883 vyzbrojeni typickou hulánskou zbraní, tedy kopím. Jejich zbraní je karabina, menlicher a samozřejmě šavle, ale kopí při výcviku nadále používali. Vy dnes budete svědky základního výcviku, který musel absolvovat každý jezdec, bez rozdílu toho, jestli to byl prostý voják nebo důstojník, než mohl přistoupit k výcviku v jednotce taktické výcviku. Nože, pane rytmistře, zahajte výcvik a zahajte jej prsten celou jízdu. První disciplínou, kterou musí každý jezdec ovládat, a to už od starověku, je dobrá souhra se svým koněm. K tomu výborně slouží tyto prstence. Ve středověku se tomu říkalo Corso a Nello, nebo prstencová jízda. Ale i v 19. a 20. století pořád ještě jezdci tuto disciplínu zařazovali do svého výcvikového repertoáru. Jezdci převezmou kopí, kterým budou tyto věnce nabírat. S touto poněkud zastaralou zbraní, která však stále má pro výcvik své opodstatnění. A budou to tyto pestrobarevné violny. Používám tento polský výraz, protože plukovní řečí tohoto pluku byla, jakože byl pluk haličský, polština. Nože, pánové, abychom zavolili polsky, lance do boju! Úkol je jasný, zmocnit se těchto violnů. Pomocenie, brawo!
školu ovládání zbraně a koně. A nyní připravíme další projezd a bude to útok šablí na terč. Šable, dlaň! Na zemi bude připravit jeden z hulánů s tuškou s bajonetem. Bude to nácvik na jezdeckou ataku. V rakousko-uherské armádě byly tři druhy jezdectva. Huláni, dragouni a husaři. Jejich uniformy byly barevně velmi podobné, především střelbami a i některými druhy zbraní. A samozřejmě to způsobem boje. And shoot! Nice.
těmi koněmi, že měli privilegium mít své soukromé koně eskadrony. Proto v tabulkových stavech eskadrony je vždycky 150 jezdeckých koní reálních a až 7 koní soukromých. Ve válečných stavech potom eskadrona má 180 jezdců. Thank you.